Takže, ahoj Šimčo. Ahoj táto. Koho tu máme, Šimonku? Ahoj maminko. Ahoj kluci. Tak, Šimčo, jak bylo v Itálii? Super. Můžeš to malilinko rozvíst, ale jenom trošičku. Jako... O co šlo? No, že jsme se tam snažili chytit a natočit... Ne, počkej, opatrně, vy jste byli se koupat a na pice? Jo. Pice byla dobrá? Jo, výborná. Hele, stříhneš sem nějakou italskou větičku? Una pizza margherita, per favore. A jak to ještě pokračuje? Počkej pak, una aqua naturale. Takže jak všichni vidíte, Šimča se trošičku zdokonalil v italštině. A ještě jedno tam mám, co jsem teďka musím během toho, aby dá vzpomenout. Šimča se ještě vzpomene, možná to tam ještě potom stříhne. Já na začátku dnešního videa musím říct, že maminka Evička, alias paní Šímová a Šimča, tyhle si dvě moje zlatíčka podnikly neuvěřitelný, dobrodružný a opravdu heroický výlet do Itálie. Vzali to jenom s baťuškem, bez žádného kufru. A já před nima hluboce smekám, protože opravdu teda udělali výlet, nad kterým mě začíná rozum stát. A já vůbec nevím, co se tam dělo. Já jenom vím, že mám v mobilu nasypaných neskutečný množství videí, kterýma se budu muset prokousat. A maminka Evička se Šimčou byli v Itálii se koupat, byli na pice. No možná, že tam dělali ještě něco jiného, jo? Ale já vám přesně neřeknu co. To vy se dozvíte až časem. Až já se tím prokoušu a snad z toho vyrobím nějaký video. Já si myslím, že to bude tak neskutečný video, že bychom si ho mohli dát, jestli se to podaří někdy ke konci prázdnin jako oslavu letošního léta a jako takový zlatý hřeb našeho šotovského léta. Já jsem si musel sednout. Šimča si musí sednout, protože tady asi to nějak jakoby nezvládá. A tak to je jenom takovej jakoby na úvod taková malá jakoby upoutávečka na to, co vás čeká a co čeká i mě. Jo. Tak. To jsme vám museli říct hned na začátek, protože to je opravdu obrovská a velikánská akce, která nás čeká. A uvidíme, včetně mě, co se vlastně v té Itálii dělo, protože já to vůbec netuším. Já jsem slyšel to takový, uvidíte. Já jsem viděl jenom takový malilinký vzoreček. A musím říct, že to bude asi trošku takový jako zajímavý. Tak, to je na úvod. Jinak, dneska máme 20. června, Šimča se zase ošívá, tak mi to tady tak jako komplikuje to natáčení. A my jsme dorazili na trať mezi dvoumi zásadními městy. Jaký ty města jsou, Šimonku? Brno a Břeclav. Tak, my jsme si, já jsem se zapomněl teda podívat na číslo té tratě, jak to vždycky říkám, takže dneska to je bez čísla tratě. Šimča to nezvládá asi. A my máme takový jednodenní vejletek na to, s váma teda natáčet, to není vůbec legrace. Máme takový jednodenní vejletek na to, aby jsme udělali malinkou cestu mezi těma dvouma velkýma městama na téhle trati a dáme si dneska takový trošičku zvěřinec, protože Šimi, my jsme ve stanici Vranovice a ještě nás čeká jedna stanice Zaječí. Takže dneska máme na programu Vranovice a Zaječí. Budeme jenom na téhle trati a dalo by se říct, že obě dvě ty zastávky jsou něčím zajímavý. A čím jsou zajímavý, to si necháme na potom, tak si na to počkejte. A my vám to budeme tak postupně v průběhu toho dnešního dne odhalovati. Stejně tak, tam máme nachystaný pozdravy fanoušků, který si dáme potom někdy taky v průběhu tohohle z toho videa. Tak, má někdo něco ještě k tomu dodat? Asi je to všecko? Já myslím, že už jsme dlouhý. Už jsme dlouhý, jdeme se nachystat na nějaký vlaky. A v průběhu času vy se postupně budete dozvídat, co zajímavého se tady v těchto dvou stanicích dá zkouknout. Tak, jo. A ještě pozor, ještě jednu jsem chtěl říct důležitou věc, že moc děkujeme všem lidem, kteří nás začali finančně podporovat. Jsme za to strašně vděční a jenom jsem chtěl upozornit na to, že my jsme začínali vlastně s takovou tou funkcí super díky na YouTube, ale teď máte možnost i na konci videa vlastně se podívat na a nahrát si QR kód, nebo je tam číslo účtu, kde nás můžete podpořit, protože ta platba je vlastně jakoby přímá a má to samozřejmě takový jaksi benefity pro nás, než když to běží přes ten YouTube. Tak, to je všecko. Šimčo, jsi nachystaný? Jo. Máš výbavu? Mám akorát maminke to, maminka do mě šťouchla a upad mi kvůli tomu tunčák. Takže tunčák už je na světě. Tunčák už je tady. Máme všecko, jdeme na toho, pacáčky a pite. Čau. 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 Tak první vláček v Vranovicích. Asi Moravan. Asi Moravan. Děkujem. Díky.
včerý kargo a druhýho tady máme. Kontejnery jeli, když jsme přijížděli. A teď tady máme první náklad po tom Moravanovi. Jo. Děkujeme. Šimča Celek, druhýho Moravana, který pro změnu jede zpátky na Brno. A máme tady první pořádný náklad. Jo. Šimča tady vejská. Šimčo, co jsi to objednal? Já to neobjednal. Ty jsi to neobjednával tohle z toho? To objednávala maminka Evička. No tak. Ta nás teda překvapila. Nějaký mávaj, když jsme tam měli, ale teda Šimčo soupravička. Je už to na placáček. Dobře, Evičko si objedná. Prazvláštní souprava. Tak já ještě můžu doplnit, že jsme na trati 250. A máme tady jedinečnou pro nás příležitost točit ibáče neboli ibalgíny a sledovat, jestli oni tam budou mít nějaký ty odrůdy těch vín. Ten. A je tady další tramín. A je tady další tramín. Takže tramín červený a je to osobák na trati Hustopeče u Brna. Křižanov. Šimčo, jsi se na někam nachystat? Šimčo už letí, no tak já musím kousek popojít. Tenhle na pozdrav nevypadá. Tramín červený. Tak třeba se Šimčo dočkáme dneska ještě nějaký jiný odrůdy, co myslíš? Jo, plně. Viděli jsme dva tramíny, třeba bude ještě něco jiného. Jo. A je tady ibáč. Takže ještě osobáček taky na druhou stranu. Úplně ten samý zase. Uvíme, do Hustopeč. Uvíme, to bude odrůda. Díky. Nádherný blikačky. Děkujeme. Cabernet Sauvignon. No tak sláva, máme něco jiného. To tak Hustopeče u Brna. No já si musím říct, že v rámci našeho takového jakoby vzdělávání se Šimonkem jsme probírali taky územní celky České republiky a Šimča tady něco odhalil. Pojď to ukázat. Jsou tři. Čechy, Morava a Slezsko. Ano. Je to vlastně popozadí s velikostí. Je to tak, asi to tak bude. A tady je znak prostřední zem. České republiky, neboli to je Morava. Takže Šimča tady odhalil blesku rychle moravskou orlici. Říkám to správně takhle, ne Šimonku? Jo, orlici. A pak bude ještě teda Slezská orlice zřejmě. Takže tady máme moravskou orlici. A český dvou ososej lev. Lva tady, lva se tady asi nedočkáme, když jsme na Moravě, ale to nevadí. A i páč tady furt ještě čeká. Pan průvodčí je mimo vlak, ale pozor, už si mávnou, takže pojede. Tenhle fíra byl parádní, dal nám krásný pozdrav. Takže dojede do Hustopečí, tam se otočí a pojede zase zpátky. Šimčo, pamatujeme si číslo, hele. 024-8 tam je. Jo. Tak co, rozjede se? Se mu nějak nechce. Ale budeme si ho pamatovat, protože nás zdravil krásně. Máme dva
stejný a teďkon... Máme dva tramíny a jeden kabernet, který z nějakého důvodu pořád nejede. Tak už to vypadá, že jede. Takže linka tady S3. Jihomoravský kraj. Jihomoravský kraj a jede do Hustopečí, což vlastně není odsaď tak úplně daleko. A na opačnou stranu jezdí do toho Křižanova, to je tam až nahoru nad Brno. To je posyp. To je posyp, no. Na peron. Šimčo, co se to tu zobjevilo? Asi nějaká ta lokálka. Co to je? Podle mě to nebylo na grabu. Možná si rakev nebo kvatro najíždí. Já si zase nepamatuju, co je kvatro a co rakev. Já si myslím, že tohle je rakev. Možná to vybral polovi úplně stejně jenom ty čísla. Co se tady dělá? No, pán se na nás vůbec, ale vůbec nekouká. Těžko říct, uvidíme, kam pojede dál. Jo. Závody na Brno jsou nahoře, takže on, jo, on tady zastaví. Má svůj. No je to tady a první dnešní Windebona. A na naší koli se rozsvítil posun. Neuvěřitelný. Takže Windebona do Grácu. Děkujeme. Nás na týdnací koleji se taky bude něco dít. Chápu, tohle dvojička si asi někam přejde a bude možná se bude chtít dostat na tuhle kole, aby pak mohla jít na tu lokálku, to možná je nějaký řešení. A možná proto Šimčo, ty si tady rozjel pořádný teorie, uvidíme, jak to dopadne. Každopádně, teď jsem zapomněl, ty jsi mě tak zaskočil, že jsem zapomněl název toho městečka, který je tady vedle, ale odsaď opravdu tamhle vzadu vybíhají koleje do... Vidíš? Ty máš asi naprostou pravdu. Ona si asi jak... Tak ty tam může zase stůj. Teď je tam zase stůj, viď? Ona už se rozjela. Protože tam má tu výstrahu. On má výstrahu, takže on má 40 a nějaký tašky. To nevím, co znamená. Ale určitě tamhle doleva odbočuje ještě nějaká dieselová lokálka do těch... Je to něco odpoje, já jsem to zapomněl. Ne. Popovice? Ne. Uvidíme, kam pojede to... Ta hydra s tím kotrem. Jo, tamhle kolej na tu naší kolej a prosím pak s tou, ona ta hydra pojede do pseru a nebo ta rakev nebo kvatro bude souvat a najde si tady na tu naší levou kolej, podle mě. No a nebo taky odjede úplně někam pryč. Nebo možná zase, nebo odjede pryč. Vypadá to, že jde pryč. Jde pryč, tak ale já jsem myslel, že se tak bude. Teorie nevyšla. No teď tady máme EC 172, Šimonku. Maďar. Maďar se slovenským vektronem. Děkujeme. Díky. Wow. Šimču, mám pro tebe zásadní informaci, pokud slyšíš. Někdo zrovna spláchnul záchod. Jo, aha. Ty jsi nevšim. Ne. Ty to vždycky sleduješ. A za chviličku RegioJet z Budapešti. Jo. No a ze stejného směru, Šimčo. RegioJet z Budapešti do Prahy. Je to tak. RegioJet prosvištěl a já můžu doplnit, že jsem si vzpomněl, že ta odbočka je na Pohořelice, ta lokálková, ale jestli tam něco jezdí v tuto chvíli, nemůžeme vůbec říct, vypadá to spíš, že je to mrtvý. Tady čekáme na tenhle ten osobák, který za chviličku pojede na Brno, ale vzhledem k tomu, že je tamhle něco postaveného na návěstidle, se musíme otočit. MRCčko. Osobák čeká, až pojede tenhle ten náklad. Jo.
a mersíčkový Vectron a zrniny. Tak zrněny jsou fuč a asi přijde chvilka tady pro jednoho Ibalgína směr Tišnov. Jo, uvidíme, jestli to bude ten náš kámoš. Mohl by to být ten Fíra, který nám dával ten pěkný pozdrav, když šel na Hustopeče. Uvidíme za chviličku. Jo. No a teď tady veliké překvapení, protože ještě pro změnu jeden RegioJet. Jo. Se nám to tady všechno pěkně vyskládalo. Náklad tamhle zastavil, pouští před sebou RegioJet. A asi přijde chvíle už na ten osobák. Co to bylo za pozdrav, Šimčo? To nebylo pro nás. Děkujeme moc. My moc nekoukáme na ten graf, takže... Po téhle windy bojně jsme vůbec nevěděli a uvidíme, jestli už teď konečně přijde řada na ten osobák. Tak možná to na návěstidle bude vidět, možná ne, ale je to tam postavený. A sobáček pojede. Až nějaký ty tečky k tomu, víš, čo to je taky nějaká rychlost určitě. Jo, asi jo. No ten Vectron houká jak po minutu, jak kdyby tam byly nějaký šotouši, nicméně. Asi Cabernet Sauvignon směr Tišnov. Je tady. Děkujeme. Díky. Čau. Nádhera. Ten, kdo tam je, tak úplně u nás ví. Je to záhra, co se děje tady za stanicí směrem na Brno, protože Vectron tam houkal teda opravdu... Myslíš na Břeclav? Na Břeclav, pardon, na Břeclav. A Šimča je zářný příklad toho, že může někdo škytat hlady, protože tady neustále škytá, takže my si musíme jít dát nějakou svačinku teďko. Přesně tak. No, my si samozřejmě nemůžeme nechat ujít výmalbu podchodu, jako vždycky. A ta je tady teda velice povedená, takže jdeme na to kouknout. Akorát tady už se někdo začmáral. Občas to už někdo tady malilinko jakoby zasprejoval. Ale... Podchod ve Vranovicích je tady tak jakoby už po Moravsku pojednán. Ještě se chci podívat tadyhle, protože tady určitě něco bylo. Není to vlák, je to Šimon, tady už samozřejmě vínečko, už to tady jede. Tadyhle ještě koukneme rychle nahoru. Zatím Šimčo, druhou stranu. Kámo, co je tohle za týpky? Nevím. No a jdeme zpátky. A ještě to vezmeme směrem k nádražní budově, protože Šimčo, tamhle už se něco rýsuje. Nádherný tady prasátko. Prasný. Ale není tohle to čaroděj rumburák. Smajlíkový banán. Wow. Pozor na ně, tě nekousne. No tady máme dvě nádherné mašiny. Takže Vranovice. Nějaká parní. Ještě tady nějaký králík. Jo, tady ještě Šimča odhalil králíčka. No a tady všude vínečko. Tady už nějaký tancovačky s vínem.
Takže nádherný moravský motivy. A zastávka ve Vranovicích. Přijde nám osobák směr Hustopeče. Tak narychlo, tady máme další jednotku do Hustopečí a máme na ní štěstí, protože je to rulandské modré. Takže čtvrtý vínečko. Ne, třetí šipčovej, promiň, já se to poplet. Třetí. Třetí typ. Po kabernetu tady máme i rulandské modré. Nevadí. Byla tady předjížděčka s Metropolitanem, ten se nám schoval tady za tuhle tu jednotku. Ale další i Balgin s Rulandským míří do Hustopečí u Brna. No tak další Moravan se řídí na Břeclav. Jo. Moravany zpátky. No, Šimčo už šel samozřejmě napřed, ale teď je ta správná chvíle, aby jsme se dali do těch zajímavostí ohledně těch Vranovic, protože kousíček tadyhle od nádraží, tadyhle takhle to vypadá před nádražím a tahle malá budova nádražní je tady a parkoviště. A kousíček tady vedle jsou dvě strašně zajímavé cedule ohledně toho, jak to vlastně tady s těma Vranovicima bylo. A první zásadní věc je, že 4. července 1839 za velké slávy vyjeli z Víně do Brna 4 vlaky s 38 vozy v čele s parními stroji pojmenovanými Herkules, Becefalus, Bruna a Gigant. Šimčo, no to bylo skoro jak zase v Zababovi, nebo v panu Blahošovi, jak vyjeli všechny možný ty lokomotivy teda. Jo, a počkej, kde to vidíš? Je tady spousta obrázků. Takže já to... Tady to vlastně je ta lokálka. Máš pravdu, čoveče? Jezdil ten Hurvínek. Tady jezdil do Pohořelic Hurvínek, ještě v roce 97. A já to obejdu z druhé strany, protože tady je vlastně důkaz toho, proč my vlastně vždycky jsme se Šimčou četli o severní dráze císaře Františka Josefa. A ono je to vlastně myšleno z Vídně. A tohle je vlastně dráha, tadyhle ještě když půjdu o kousek dál, tak je tady naučná stezka Vrány Krákorky a tady vlastně se píše 6 let poté, co v Anglii vznikla první opravdová železnice, byla ve Vídni založena společnost Severní dráhy císaře Ferdinanda a společnost měla za úkol spojit takzvanou Severní drahou s polskou Haličí, kde se nacházely solné doly a to spojení přes Přerov, Ostravu s odbočkou do Brna. Takže vlastně tohle je počátek té Severní dráhy a je tady nádherná mapička, Šimčo. Pamatuješ, jak jsme se bavili o tom, co bylo před Československem? Že bylo to Rakousko-Uhersko. A tady je nádherně vidět, kam až vlastně to Rakousko-Uhersko sahalo. Já jsem mě pocit, kdyby jsem se šel vlak. Šimčo, hledej tady jeden název, který my moc dobře známe. Praha. No a pak ještě jeden. Běž trošku víc na jih a na východ. Na jih, počkej. Dolu, na jih. Ještě. Jo, počkej, tady. Jsi zmatený. Ještě. Jihovýchod, teď trošku na východ. Co to tam čteš? Banát. Přesně, takže sem jezdí Banát Express, to znamená, že Banát ještě byl v Rakousku-Uhersku. A pak jsme tady našli ještě jednu velikou zajímavost, a Šimčo, ta je tady dole. A ty to čti. Jakože tohle nebo tohle? Tohle. Při zkušební jízdě pendolínem v roce 2014 bylo v úseku Vranovice-Šákovice dosaženo rychlosti 237 km za hodinu. Přesně tak. Šakvice jsou tady trošičku
ještě víc na jih. Takže tady proběhla i nějaká zkušební jízda pendolina s touhle s tou závratnou rychlostí. A když se podíváte na mapy, třeba na mapy CZ, tak se tam dozvíte, a to je zase pro změnu napsaný i tadyhle na opačné straně téhle desky, že právě Vranovice byly místem první železniční nehody vůbec na území tehdejšího asi vlastně Rakouska-Uherska. A tady se to nahoře píše, že ve stanici Vranovice došlo téhož dne při zpáteční cestě k prvnímu neštěstí na železniční trati. A tady to? Jedna lokomotiva nestíhala dobrzdit a narazila do předchozí soupravy. Tady ještě ta mapička, kam měla vlastně ta severní dráha se dostat. Dá se říct teda, že Vranovice jsou tím pánem opravdu takový hodně historický místo na vlastně nejpůvodnější a nejprapůvodnější trati železniční na území už teď současný České republiky. A kde jsi viděl ten název tady, jak jeli ten Herkules a ještě... Tamhle nahoře se to píše. Herkules, Bucephalus, Bruno a tamhle ještě Gigant. Takže to byl nějaký maxi vlak, který táhli tyhle čtyři parní lokomotivy. Tady jsou ještě z fotografie z 60. let. Je to opravdu velice zajímavý, že jsme se Šimče dostali vlastně, já co si pamatuju ze školy, tak jsme se vždycky učili, že první trať na území Čech byla nějaká koňka z Vídně, prostě třeba jakoby na Brno. A my jsme přesně na téhle trati. Vranovická parní lokálka. Zmíšený vlak pro nákladní a osobní dopravu. Provoz parních vlaků byl v Československu ukončen v roce 1980. Tak a koukám, že těch nehod tady bylo víc, protože tadyhle je ještě jedna zbouraná laminátka. Naštěstí to všichni přežili. A tady je další zmínka o tom pendolínu, který tady udělal ten rekord rychlostní. Jo. A tady to, tady nějaký starý přejezd. A tornádo. Ještě tady jsem našel nějaký starý tornádo. Takže tohle je takový dvojí obrázek pro našeho kamaráda, co taky točí vlaky, šotí Ondru. Jak to vypadalo dřív a jak to vypadá v podstatě teďkon. Jo. No a tady ještě jednou vlastně ta naučená stezka Vrány Krákorky a je tady zase ta mapička, že opravdu ta severní dráha byla míněna z Vídně přes Břeclav na Ostravu a do Krakova, do nějakých těch solných dolů. No a vlastně to já jsem netušil, že tam jako takhle prostě... Takhle prostě vypadalo... Byla i Bosna a Hercegovina, to jsem jako netušil. Takhle před Československou republikou vypadalo Rakousko-Uhersko, takže to máme i trošičku dějepisu. Tak, Šimčo, jdeme zpátky na vlaky, jestli nepřijde nějaká buřina. Přesně tak. My tady zdá se máme zase jednu takovou záhadičku, protože směrem na Křižanov nám tamhle přistál Ibáč a to rulanské šedé, které už jsme viděli, teda rulanské modré. Ale na týdací koleji, která tady po mý pravý ruce, tak tamhle úplně vzadu, ono to není vidět. Je na návěstidle asi jakože výstraha a očekávej 40. Ale ještě tam je nějaká bílá. Je tam něco takového. A ten Ibáč to nemá postavený, takže já si myslím, že by od Brna mohlo přijet něco tady sem k nám a že on bude čekat, aby se tady vykřižovali, Šimčo. Co myslíš? Jo. Musíme chviličku počkat, než se nám zase... Už to má postavený. Aha, už to má postavený. No tak on pojede. Tak pro koho je to tady u nás, těžko říct. Tak máme ho tady. Šimča skáče, až se peron otřásá, ale nic to nebude. Takže ještě jednou rulanské modré. Uvidíme, jestli přijede ještě nějaká jiná souprava. No a tamhle je banda nějakých šotoušků, čověče, na který on zatroubil. No tak ty nás teda doběhli. Dnes poprvé Metropolitán. No pěkně mu to sviští. No.
to vypadá, že záhada s návěstidlem je vyřešena, protože... Tady je teďkon, i když se to nezdálo, tak tady jede ten osobák na tuhle kolej. Přijde sám sem na čtvrtou kolej, poprvý dneska, co tady jsme, zase ten osobák do Hustopečí. Jo. Veritas Lena, tak v tom už se já nevyznám, Šivonku. A to tam na tom prvním. No, Veritas a Vena, ne, ale Lena, to člověče nevím, jestli jsou nějaký odrůdy, možná, že jo? Každopádně je to jiná jednotka asi už, která najela třeba tady na odpolední špičku. Jo, přesně tak. No, nám se tady spustil trošku deštík, ale... My jsme se Šimonkem zajásali, protože tady Area 257 Windbona z Berlína. Děkujeme moc. A opět začala jezdit, protože ona nejezdila. My jsme teda dlouho nebyli v Sedleci nebo v Podbabě, ale je to tak. Takže opět Berlín a Windbona. Neuvěřitelný. Jo! Takže tady obrovská sprška. Windbona profrčela a Ibáč jede za ní. A my musíme rychle do boudičky, nebo budeme úplně mokrý. Jo. Tak my jsme si užili pořádnej déšť, který už jsme snad 2 měsíce neviděli. A máme tady Šimonku. Moravan. Moravan, tomu se práší od sběrače. Přesně, Šimonku, a ještě jsem chtěl doplnit, že si počkáme na RegioJet. Odkud to bylo, Šimčo? Z Budapešti? Ne, to už jsme měli, z Bratislavy. Z Bratislavy, ještě bude RegioJet z Bratislavy. A my potom vezmeme asi do Zaječích. A vyrazíme do Zaječí. Jo. To byl vtip, ty jsi se vůbec nezasmál. Jo. Aha! Jo, mě to došlo až teď, že to byl vtip. A je tady další traxi s RegioJetem z Bratislavy do Prahy. No a je to asi náš úplně poslední vlak tady. Jo. Děkujeme. Loučíme se s Vranovicema a přesouváme se na tu naši druhou vyhlídnutou zvířecí zastávku. Jo. Která se, Šimonku, jmenuje? Zaječí. Skvěle. Tak, my máme něco kolem 2 hodiny, Šimča mi tady šimrá tímhle svým páskem do vuka. Něco kolem 2 hodiny, my jsme dorazili do naší druhé destinace. Zaječí. Šimonku, už to jsem si uvědomil, že slovo zaječí může být něco od zajíce, ale taky, že tady může někdo zaječet. Jo. Budeš tady, no? Budeš tady dneska ječet, nebo to bude spíš na ty zajíce? Nevím. Helejte, my... Máme něco připraveného, takovou malinkou zajímavostku, nebude už to žádná historická záležitost jako v těch Vranovicích, ale něco tady máme takového malého nachystaného a to si myslím rozhodne o tom, jestli je to od zajíců, anebo jestli je to od ječení. Tak, tuhle druhou půlku toho dnešního dne začneme tím, že se vrhneme na ty pozdravy, tentokrát exkluzivně opět s maminkou Evičkou, která může rovnou začít. Takže já zdravím na Slovensko a zdravím Tomko 2225 a Tobíka Nováka. Pak tam má něco, Šimča? Já mám Brabíno 22. Já tam mám někoho, kdo má zase na YouTube nick Damety, takže snad je to takhle správně. A Šimčo, teď tady máme naprostou specialitku, protože se zase objevil někdo. Kdo chce pozdravit od obou. Přesně tak, takže Šimčo, 3, 2... Počkej, ne. Počkej. 3, 2, 1. Teď. Toník. Z Dobratic. Tak, Toníku, ty jsi nám to teda zavařil. Toník z Dobratic, no. Moc si zdravíme, snad se ti to bude takhle líbit, i když jsme to trošičku zkomolili. Tak, to je všecko, my jdeme na vlaky tady v Zaječí a uvidíme, kdo tady bude ječet. Jo. A nebo jestli se objeví nějaký zajíc. Jo. Zatím všecko. Ještě musíme říct teda, že jsme samozřejmě pořád na té stejné trati, ale jsme asi o 20 km ještě jižněji směrem na Břeclav a myslím si, že v blízkosti už je tady legendární stanice Břeclav.
Břeclav a Přední, ten Podivín. Podivín, ano. Ale ten my pro tentokrát vynecháme a vystačíme se tady ze Zaječí. Tak. A my tady budeme asi až do večera, protože my tady nejsme sami a od toho, kdo tady s náma je, tak on byl v Břeclavi, ne v Podivíně. A tak už okolo večera tam jezdili náklady, takže proto my tady budeme asi tak, nevím, do 9, protože začínali jezdit ve 8. Máme tady naše kámoše z Plzně a zcela nečekaně jsme se tady střetli na šocení, takže uvidíme, jak tady společně vydržíme, možná až do večera. Tak. Já už tady jsem úplně zapadlej. Šimče, tak... zapadlej, my končíme a jdeme zase na vlaky. Čau. Čau. Máme tady pro změnu první vlak v Zaječí. Zase je to i Valgina, my jsme tady dokonce ve větší partě. Jo. Tak je to úplně neuvěřitelný. Díky. A máme tam Šimonku Savilon. Tak to je nějaká odrůda, kterou my vůbec neznáme. Jo, a je to prostě jenom 550. A je to jiná jednotka trošku, no? Jo, protože je taky dvouvozová. Tak je to zajímavý, ale v Zaječí staví normálně Moravan. Nějaká blikačka. Šimčo, tenhle Morava není ze dvou? Není ze dvou souprav. Tak řídí se Metropolitán a vypadá to na kometu. Je tady Moravan. Moravan, který tady ku podivu staví v Zaječí. Jo. Dobrý den, že mám to tam. Můžeš tam ter. Zase dlouhatánská dvojjednotka. A je tady jeden ibáč. No Moravan sotva odjel. A máme tady další zase ibáč. Jo, a regínka do Obilí na Moravě bude odjíždět. Ještě můžeme doplnit, že je tady taková odbočka do Kobylí a pak ještě někam tam dál. Jako v těch Vranovicích. A tam jezdí regínky, no. Díky. Děkujem. Další Savilon, tak ten už se možná vrací. No, Emil na Metropolitanu. Tak udeřila půl čtvrtá a vypadá to na první náklad v Podiví, ne v Podivíně, v Zaječí. Zaječí. Cože, je to Budamár, Šimčo, je to fakt Budamár. A teď jakej? Děkujem. Já to nestihnu, Šimča tady lítá úplně šílí. Šimčo, co tam bylo zahrát? Stihl jsi? Ne, musíme to jít. Jdeme to zjistit. No máme tady od Břeclavy. Šimi? Regiojet. Regiojet. Tamhle v dálce někde možná ještě je Moravan. No co se to tady teďkon zjevilo? Co se to tady zjevilo teďkon? Co
Děkujem. Cerácký vektro, ne? Byl? Ne, Rejpůlskej. Jo, Rejpůlskej, aha. A chladňák na konci nějakej. A je tady asi to. No po Rejpůlu asi metránc. Jo. Jedou strašně blízko po sobě a pak budou zase moravaní. Jo. Oni jsou to všechno chladáci, Šimčo. Aha. Mají tam vrtulku vzadu. Tak jeden moraván a za chviličku druhej. A je tady další moraván. Tentokrát jenom do Horonína. A pak se ho dáme ještě na podjezdu. Tak už jede. A z druhé strany něco jede. Poděď, pantere, plus, komu jeď. Komu tak snad bude co nejdá ten panter. Jo, už je hodně daleko, tak to je v pohodě. Za chvíli bude víc nákladních vlaků než osobáků. No taky v Zajčí si dáme windbonu do Grácu. Jo. Nádherný mrkačky. Z Grácu. Krásný průjezd. Přesně tak. Evička hlásí paní Fírovou, no to snad ani není možný. Tak teď nadešla ta správná chvíle, aby jsme zjistili, jak je to s tím zaječím. Už tady někdo ječí. Hele, důkaz. Zajíček. Je tady zajíček. Tady nějaký zdivočelek zajíček. 1,40, jo? 1,40.
Tady je nějaký vysmátej zajíček. Další zajíček. Tady zajíčci nejsou. Ale jo, tady. Tady je zajíček. Tady je zajíček. Zaječí. Tady je trošku naštvaný zajíček. Zaječí! No tady je nějaký divočák. Asi divočák. Lištička. Tak vzhledem k tomu, jak tady šimča ječí, to vypadá. Máme se nám prohnal RegioJet, že platí obě dvě varianty. Je to podle zajíčku i podle ječení. No a tady jsou asi nějaký vinaři. Tak. Takže podchod v zaječí. Plný zajíčku. No tak tohle tady ještě dneska nebylo. Mávačky. No tak druhá laminátka. Úžasný. Jak začne mávat jevička, tak to je pozdrav, je to no. Je to tak, šimčo? A teďkon tady něco je. Já bych si tipnul nějaký metranc, Šimčo. Asi jo. Taky zhruba půl šestý, my jsme si na poslední část tady našeho vejletku do zaječího přešli na druhou stranu a máme tady EC-173 Hungáriáši, my... Zase ten Slovák. Jo, Slovák je prom. No podle pozdravu bych si Šimonku tipnul na stejného fíru, co ty na to? Možná by mohl být. No nám už se to tady krátí, ale máme tady na levou stranu Rekču Martinu a na pravou stranu Metropolitana, který sviští na Prahu.
Dneska jsme si nedali ještě tady Reginku, která jezdí odsaď do Kobylí. Má to jenom asi kousíček, Kobylí není to žádná dlouhá trať. Děkujem. A Reginka Martina. My už jsme, Šimčo, uvondaný, unavený, takže nám zbývá tak poslední půl hoďka. Ještě počkáme, jestli náhodou, Šimčo už zývá, jestli náhodou se ještě neobjeví nějaký pěkný náklad, ale v půl sedmí to musíme zabalit a odjet zpátky do hotelu. Takže snad nám něco tady vyjde pěkného na rozlučku se Zaječím. Jo. Nějaká objednávka není? Možná by tam něco mohlo padnout. Mohlo by tam něco padnout, uvidíme. Ještě máme 30 minut. Možná poslední vlak tady v Zaječí a tím bude Vindebona. Děkujeme. Čau. Šimanku, já myslím, že to můžeme pomaličku uzavírat, protože už jsme celkem unavený. Já mám dneska jeden top. Máš nějaký top? No, jako asi ten... Já ti trošku napovím, co ten Oravský hrad. Oravský hrad, já jsem strašně rád, že jsme ho viděli a že jsme si dali do sbírky dalšího Budamaráka s jedním ze slovenských hradů. Tak, my ještě malinkou chvilku vydržíme. Mně se líbily ty laminy teda. A víš, co se líbily laminy, my malinkou chviličku ještě vydržíme, kdyby se objevil nějaký bonus, ale musíme říct, že zas taková velká sláva to tady teď už k večeru není a čekat na nějaký úplně večerní náklady, jestli by jeli. Nemůžeme, takže se musíme začít balit. Jeden placáček. Děkujeme za pozornost. Mějte se krásně. A Šimovy vlaky zase příště se někde ukážou. Jo. Čau. No a dnešní bonus nebude ani vlak, ani Šimča, ale jeden zajíček, kterýho já jsem tady při té oblíce přehlíd. A to je tenhle ten zajíček, který tady už šilá do prázdní flašky a už si už má dost jako my. Mějte se krásně a zase příště. Čau. Ale pozor, přeci jenom bonus. RegioJet. Děkujeme moc. Tak to byl ten správný konec, vyšlo to nádherně. Čau. Jo, čau.